Takže, ok, já vás zdravím a dneska vás vítám u dalšího videjka, tentokrát to není žádné herní videjko, pouhý názor, který bych chtěl docílit, abyste mi ho sdělili, tedy váš názor. Tak, co chci, abyste mi tedy sdělili? Chtěl bych vědět, jaký máte názor na mé videa, konkrétně teda na to, jak dlouhá bych měl točit videa. Já si tedy myslím, že podle mě stačí takových 20-25 minut, ale já když třeba koukám na nějakého mého oblíbeného youtubera a je opravdu oblíbený, mám ho rád, nerád jako v tom smyslu rád, ale rád, protože ho mám rád, tak rád třeba 40 minutový video kouknu bez problému, ale pokud je to někdo neznámý, někdo koho vůbec neznám, nebo neoblíbený, tak maximálně 5-10 minut, 10-15 minut. Já bych chtěl vědět, jak dlouho bych měl točit podle vás videa? Samozřejmě, pokud někdo řekne 30 minut, někdo 15 minut, tak udělám konkro konkromis? ano, udělám kompromis a budu točit 20 minutové videa. Myslím si, že je celkem zbytečné točit nějak 40 minutová videa, když vás to ani třeba nebude bavit, nebo zbytečně krátká videa, proto bych se chtěl zeptat právě vás. No to je, to je celkem všechno. Já si tedy myslím, že tohle video můžeme ukončit, já prosím, abyste se vyjádřili pod mé video. A to je všechno, takže uvidíme se u dalšího videa a zatím čus.